Tož já jsem Maria, dělám na projektu BIRD a mám tady 60 slidů, tak budu mluvit krátce, aby to bylo rychlejší. Zdravím tady programátorský tábor, korespondenční seminář z programování a CZ Nic a možná ještě někoho dalšího. Vidím, že tu máme celý tým, tak doufám, že vy se tady nic nenaučíte, protože tohle by mělo být triviální, ale pokud se tu něco naučíte, dobře pro vás. Rozhodla jsem se tenhle povídání udělat spíš na té jednodušší úrovni, to znamená, předpokládám, že některé části naší firmy tady jsou úplně zbytečně, doufám, pokud ne, tak si o vás budu myslet něco hroznýho. Fajn. Byrd je směrovací démon, to znamená, co to znamená směrovací démon, protože spousta lidí to neví, když říkám, dělám na Byrdu, co to je směrovací démon, co to je? Fajn. Směrovací démon, a já tady budu mluvit česky, jo, žádný rauty, výměna směrníků mezi směrovači, já nevím, kdo to vymyslel tohle slovo, ale pojďme dneska chvíli mluvit česky, všichni tady mluví takovým hrozným čenglišem, takže co to jsou směrníky? Takže od začátku, chci zobrazit www.nic.cz, tak to zadám do prohlížeče a ten prohlížeč co? Ten neví, co to je, takže zjistí, že musí poslat paket na tuhle adresu, je ještě pořád správně, včera jsem to resolvovala, snad jo. No, a jak tam ten paket pošlu? Nevím kam, tak se podívám do výchozí bránu. Všichni si ji můžete zobrazit u sebe, pokud jste připojení na Wi-Fi. Předpokládám, že budete mít všichni stejnou. Já jsem to nekontrolovala, takže nevím, která to je, ale vezme se ten paket, pošle se do sítě na výchozí bránu. Ta výchozí brána je nějaký směrovač a ten už třeba nemá výchozí bránu. Pokud ji má, tak to tam může poslat, pokud ji ale nemá, tak se musí nějakým způsobem dozvědět, kam to poslat. Takže směrovač zná směrníky, kudy se, ke který adrese. Já tady vidím některý lidi, jak se ksichtějí, sorry. Směrovač ví, kudy se dostat, ke který adrese a jednotlivý tyhle směrníky, podle nich vlastně hardware nebo případně Linux, pokud to máte přímo softwarově, podle těch směrníků předává ty pakety. Ty směrníky k tomu paketu se volí podle jeho cílové adresy, to znamená, tohle je prefix, to, co tam vidíte, začíná to, co pak? Ano, dobře, ale prefix je slovo latinské, to mě netrápí. Zatímco route je slovo anglické, to mě trápí víc. Tak velké jazykového purismu. IP6 adresa v tomhle případě, každá ta sekce má 16 bitů a to číslo za lomítkem říká, že prvních 32 bitů nás zajímá, takže všechny adresy, které mají prvních 32 bitů, který vypadá 2001 hexadecimálně a potom 0db8, tak se budou směrovat tímto směrníkem. Kdo z vás ví, kam tenhle ten směrník půjde, či komu tahle adresa patří? Tohle je, prosím vás, dokumentační adresa. Je to speciální adresa, kterou na internetu nikdo nemá. To znamená, pokud tam něco pošlete, tak by se vám měla vrátit zpátky. Pokud to někdo používá, tak to trochu smrdí, ale je to přesně adresa, která se má psát do dokumentace, aby nikdo, žádný admin, nedělal takový věci, že vezme napsaný konfigurák z dokumentace a prostě ho tam plácne. To se stávalo na IPv4, kde všichni používali takový ty adresy 1.1.1.1. A potom, když to chtěl Cloudflare začít používat, tak se zjistilo, že půlka internetu používá 1.1.1.1 jako lokální adresu a půlka paketů se na tyhle ty adresy zahazovala. Každopádně, jak se ten směrovač dozví, že ty směrníky jsou správně? Můžete tam nastavit ručně, ale to je na prd, takže si vyměňuje se svýma sousedama ty směrníky, ty informace o tom, kdo je kde. A na to směrování je tady ten BIRD. Tak a teď jsme u toho, co je BIRD. Strávili jsme na tom jenom 5 minut, to je docela dobrý. A dalších 15 minut se můžeme zabývat tím, co BIRD teda skutečně dělá. První takový zajímavý protokol v BIRDu je OSPF. Je relativně starý, není úplně nejstarší v BIRDu. OSPF zná kompletní mapu sítě. Teďka se nebude úplně bavit o tom, co to je ta konkrétně ta síť. OSPF nezná celou mapu internetu, ale zná celou mapu sítě v nějakým blízkém okolí. A OSPF posílá svým sousedům zprávy, v zásadě vezme svoji mapu sítě a pošle ji sousedům. Není to úplně takhle, on posílá nějaký hello a pak posílá nějaký jednotlivý informace o tomhle, ale
obecně to znamená, že OSPF vezme svoji mapový sítě, pošle ji sousedům, přijme od sousedů mapu sítě jejich a spočítá z toho, jak teda ta síť ve skutečnosti vypadá. Vede to k tomu, že nakonec všechny uzly v síti mají stejnou mapu sítě a vědí, jaká je nejkratší cesta odkud kam. Nebo existuje protokol RIP, ten předtím byl Open Shortest Path First, to znamená použijí nejkratší cestu jako první. RIP si nepamatuju, co to znamená. Pamatuješ si to? Routing Information Protocol, aha. To je příliš triviální zkratka. Používá Bellman-Fordův algoritmus, který vám tady vysvětlovat nebudu, ten si nastudujte na Wikipedii, je o něm hodně, případně jste se o něm většina z vás snad něco učila už. RIP posílá zprávy trochu jiného typu, posílá v zásadě tento prefix je ode mě takhle daleko, tím pádem ty všichni sousedi vědí, že ten prefix je o jeden směrovač dál. Když já mám konkrétní prefix 3 směrovače daleko, tak všichni moji sousedi ho mají 4 směrovače daleko. A nebo se může stát, že oni ten prefix mají ještě odjednut, mají ho kratší a tím pádem mě naopak zanedlouho přijde zpráva, že že někdo jiný ho má jenom jeden směrovač daleko a tím pádem já si tohle opravím, potom už posílám, že mám ten prefix jenom třeba 2 směrovače daleko. Tohle má jeden drobný problém, že když ten uzel úplně zmizí, tak než se skrz síť zpropaguje kompletně informace, že ten uzel zmizel, tak si postupně ty uzly vyměňují informace typu ten je ode mě 3 směrovače, 4 směrovače, 5 směrovačů, 6 směrovačů, 7 směrovačů a tak dál až do 16. 16 je maximální velikost sítě v RIP, protože 16 se tam používá jako ten limit, do kterého to doiteruje a ve chvíli, kdy to jde do 16, tak to se považuje za nedosažitelnou síť a to se vyhodí z tabulky. Takže vzniknul další protokol, který se jmenuje Babel. Ten v zásadě dělá to samý jako RIP, ale dělá to správně. Není tam tohleto cyklení až do 16. Místo toho se opravdu posílají speciální zprávy o tom, že ta síť tam třeba není. Ale Babel má ještě jednu daleko zajímavější věc a to jsou dynamické metriky. My jsme se o tom zatím teďka nepovídali, ale spousty těch protokolů u všech se dá nastavit, jestli ta linka, po který jsou ty dva uzly propojený, je dobrá nebo špatná. Jak moc po ní chcete posílat data. To znamená, v případě OSPF se tomu nastavují ceny. V případě Babelu se ty ceny počítají typicky podle packet lossu. To znamená, Babel je stavěný na Wi-Finu, že máte spoustu antén v nějakým různě zarušeném prostředí, takže posíláte pakety hello docela často a počítáte, kolik vám jich přišlo zpátky. A čím víc vám jich přijde zpátky, tím je to lepší linka. A podle toho se nastavuje, jestli tu linku chcete používat nebo nechcete používat. Babel je docela fajn protokol, dá se z něj udělat vlastně Wi-Fi mesh, hledá tím pádem cesty s nejmenší ztrátovostí. Můžete mít ad hoc síť. Viděla jsem takovouhle síť poskytovat internet ve vlaku. Je to docela zajímavé nastavení. A myslím, že když se potom podíváte někam do míň vyvinutých zemí, tak Babel tam dojde velmi zajímavého užití. Třeba pokud máte vesnici, do které vede jeden optický kabel, ale ten je snadný překopnout, protože tam furt někdo něco kope, třeba i nelegálně, takže se tam hodí mít nějakou Wi-Fi mesh network, která vás aspoň dočasně propojí někam ven a na tohle přesně použijete Babel. V Babelu nedávno přibyla nová metoda na zjišťování nejlepší cesty, na zjišťování o kvality té linky a to je nejmenší ping. To znamená, jak dlouho trvá, než se vám vrátí ta odpověď. Nejenom jestli přijde, ale jak dlouho to trvá. To znamená, že se dá postavit z toho celého polycentrická VPNka. Pořídíte si třeba jedno centrum v Americe, severní, jedno centrum v Jižní Americe, jedno centrum v Austrálii a jedno centrum v Evropě. A OK, ať tady neprudím, teda ať jsem inkluzivní, tak ještě jedno centrum v Indii a jedno centrum v Jižní Africe. A teďka máte obchodního cestujícího, ten je vždycky připojený tunelama do všech těch center
ale ty data používá vždycky tu nejbližší linku, tu linku, na který má nejmenší ping. Když máte dva obchodní cestující, kteří jsou spolu v Johannesburgu, tak to půjde přes ten jihoafrický node, když se budou psát mezi sebou nebo posílat nějaký data. A když budete mít ty samý cestující, kteří se přesunou do Austrálie, tak se budou povídat přes ten australský node. V provozu jsou nějaký testovací sítě na tomhle zatím ve velmi soukromém použití, ale vypadá to jako velmi slibná technologie. Uvidíme, co z toho vyleze. Všechny tyhle tři protokoly mají jedno společný. Fungují uvnitř sítě jedné organizace, plně věří tomu, co vám pošle ta druhá strana. Pokud tam budete mít nějakého záškodníka, můžete mít problém. Ten problém spočívá typicky v tom, že vám pošle nějaký kraviny a potom si všichni myslej, že tenhle ten jeden uzel má ty adresy, má ty prefixy, no on je nemá. Teda on to tvrdí, že je má, ale on to bude zahazovat, ty data zničí vám síť. Takže když se to propojit různý sítě s různými adminama, tak se dostáváte do různých úrovní pekla podle toho, jak moc jsou ty admini zlí. A tak si řekneme, chtělo by to, ale internet je spousta sítí pospojovaných dohromady, že jo? Chtělo by to nějak to dohodnout. Jenomže internet nemá šéfa, že jo? Takže co se s tím dělá, když internet nemá šéfa, internet řídíme my. Já vám řeknu za chvíli proč. Internet se ve skutečnosti, po internetu se bavíme přes Port Gateway protokol. A pokud jste nějaký běžný směrovač, co má připojení do cizí sítě, tak inzeruje do světa, to znamená cizím po té lince, která vede do druhého, do sítě, která není moje, inzeruje do světa svoje prefixy. S ostatníma směrovačema v mojí síti si vyměňuju prefixy, které jsem dostala od těch sousedů. Přijímám samozřejmě informace o cizích prefixech, počítám nejlepší cesty, nastavuju jádro, aby správně forwardovalo. A tohle to vlastně musím nastavit na každém směrovači ve své síti, aby to fungovalo správně. A pokud mám těch směrovačů moc, třeba 50, tak místo toho, abych se nastavila propojení každého směrovače s každým, kdo z vás umí násobit, kolik je 25 x 49? No, asi 1200. Nebo něco takového. Prostě to nechcete. Když máte 50 těch směrovačů, tak už se vám určitě vyplatí pořídit si jeden počítač, ke kterému se všichni připojí přes to BGP a ten to bude počítat za ně. Ten bude simulovat to propojení všech těch 50 směrovačů a rozesílat zpátky tyhle informace. A ten taky v zásadě počítá nejkratší sety pro všechny. No a to samé se vám stane ve chvíli, kdy máte ne 50 svých směrovačů, ale máte 50 sítí, které se vzájemně mezi sebou chtějí propojit. Že jo? Máme tady spoustu různých internetových poskytovatelů, máme tady poskytovatele obsahu, že jo? Všichni možní, máme tady CZNIC, máme tady různé firmy, nebudu dělat reklamu. A ty se všichni chtějí propojovat mezi sebou a předávat si data. Jak se to dělá? Dotáhnete do jednoho datacentra, každý si tam dá svůj router, přitáhne si do něj optický kabel a ty routery se propojí mezi sebou na nějakém switchi a nainstaluje se tam route server. A ten route server spočítá, ten zase udělá tu simulaci toho, že všech těch třeba 100-200 sítí jsou propojený každý s každým. No nejsou, že jo? Jsou propojený do toho switche a jsou připojený do toho route server a ten jim simuluje celou tu síť. Takže route server počítá potom nejkratší cesty pro všechny. U nás to je například Nix.cz, ale Nix.cz rozhodně není z těch největších. K tomu se ještě dostaneme. Máme v tom BGP ovšem jeden problém. Tím se dostávám k tomu, co jsem inzerovala na Twitteru. Jestli je internet rozbitej. Kdo z vás si myslí, že je internet rozbitej? Kdo z vás si myslí, že je internet rozbitej hodně? OK, vy to víte, protože jsem vám to říkala asi před půl rokem. BGP má problém, není zabezpečený. Vůbec. Teda, BGP jako takový není zabezpečený. Takže to, co dostanete od souseda, tomu prostě nemůžete jen tak věřit. Jo, když máte autonomní systém, který se stará jeden správce, tak tam tomu věřit můžete, ale u toho BGP už ne. Tam dostanete jenom informaci skrz BGP, toho směrníku dostanete informaci, který autonomní systém, přes který to projde. Vy tomu úplně jako nemůžete věřit. Vy víte, s kým jste propojený, ale nevíte, že ten druhej už je propojený s těma dalšíma, jestli vám nekecá.
Přesto se nejlepší cesta vybírá tak, že to chce co nejméně autonomních systémů po cestě. Takže je tam napsaná u toho směrníku je takzvaná AS path, nebo je směrovací stopa, mu říkám. Takže se vám může stát, že někdo podvrhne záznamy. Tohle se stalo už třeba v roce 2008, jestli si dobře pamatuju, kdy nějaký poskytovatel v Pákistánu se rozhodl, že je YouTube a začal propagovat prefixy, které patřily YouTubeu a tím pádem půlka Asie posílala provoz do Pákistánu, kde se to zahazovalo, přetížilo to linku a způsobilo to další problémy. V zásadě to rozbilo pákistánský internet asi na 2 hodiny. Než to YouTube vyřešil na svojí straně tím, že poslal jako jiný směrníky, který byly jako odolnější, ale nebylo to hezký. Takže lidi vymysleli, že budeme podepisovat teda ty směrníky celý od začátku do konce a na každém kloku té cesty to prostě podepíše. No to je super, ale musí to nasadit všichni. Jakmile nemáte na jednom směrovači nasazený BGP sek, tak jste v kelu a celému tomu nemůžete věřit. Takže od toho se poměrně rychle upustilo, aby to ostatně taky neimplementuje. My jsme se do toho taky nechtěli pouštět. Takže vzniklo aspoň ROA, Route Origin Authorization, což v zásadě říká, kontrolujeme jenom na ty případy, kde se to podvrhne omylem. To znamená, kontrolujeme, jestli ten začátek té cesty, té stopy, sedí s nějakou veřejnou databází. Tam už jsou kryptografické podpisy, to si můžeme do Birda stáhnout a Bird to kontroluje, jestli opravdu to, co je na začátku té cesty, koresponduje s tím, co je napsané v té databázi, jestli to je podepsané nebo ne. Naštěstí tohle to není jediný. Vznikla i věc, která se jmenuje ASPA, což kontroluje ten zbytek cesty v zásadě a vy jako poskytovatel můžete do té samé databáze teďka už poslat informaci o tom stylu. Tohle jsou moji poskytovatelé, to je jakoby upstream, a tohle jsou moji zákazníci, to je downstream. A z tohohle se vlastně uvnitř toho routovacího démona poskládá nějaký graf, nějaká informace, který cesty teda skrz celý internet jsou validní. V zásadě si nakonec stejně stavíme mapu internetu, byť trochu hrubší. Ale k tomu je potřeba ještě přidat jednu otázku. Jak velký je internet? Nebo lépe, kolik máte na internetu IPv6 prefixů? Nějaký tip? To je blízko. Tohle je číslo ze včerejška. 195 tisíc a postupně to roste. Kolik máme čtyřkových? Skoro mega. Jsme na 950 tisících skoro a to číslo pořád narůstá. Tolikhle různých směrníků musíte narvat do nějakého routeru na páteřní síti, abyste správně odsměrovali celý provoz. Tady je zdroj, kde to zjistit. Já doufám, že ta prezentace bude dostupná. Je to bgpstuff.net/totals. Je tam spousta dalších zajímavých věcí. No. A pak se dostanu do problému typu, že je peeringový centrum, ve kterém je propojených 2,5 tisíce sítí. Tak pojďme trochu násobit. To znamená, že musíme rozeslat 3 miliardy směrníků. Bitva to dělá v jednom vlákně. To není úplně pravda, protože Brazilci... Ale musíš jim to poslat zpátky. Oni nepropagujou k tobě, ale musíš to poslat ven. Musíš rozeslat všem celou tabulku. Buďme trochu jako drsný, řekněme, že zpracování jednoho směrníku trvá mikrosekundu. Ve skutečnosti v Birdu je to trochu pomalejší. Kdo umí počítat rychleji než já, už spočítal, že zpracování celé tabulky trvá skoro hodinu. Proto to Brazilci nedělají tak jednoduše, mají tam nastavené poměrně šílené věci, aby to bylo rychlejší, ale furt jim to trvá skoro půl hodiny. Takže jsme se rozhodli před pár lety přejít na vícevláknový Bird. A ten je ještě pořád v alfa verzi. Tam zpracování celé směrovací tabulky trvá jednotky minut podle toho, kolik tomu dáte vláken a jak moc to na čem koliduje.
zanedlouho vydáme BIRD 3.0 Alpha 3. Zase teďka to čeká na pár posledních změn a meržování verze 2, což bude ještě na dlouho. Každopádně sledujte mailing list. To znamená, co je teďka v plánu? Dodělávat výsevláknový BIRD, napsat ASPA, protože to ještě v BIRDu nemáme, zatímco to ROA, jestli si vzpomínáte na to, že jsme mluvili o té autorizaci té cesty, tak ASPA je relativně nový, to máme v plánu v zásadě teďka na podzim napsat, tak to ROA už tam pár let je. Kromě toho BIRD běží ve spoustě datacenter, řeší tam vlastně síťovou vrstvu. Jestli jste viděli před chvílí ten LXC, tak pod LXC můžete pustit BIRD a s nás vyměňovat adresy. Můžete používat BIRD pod Kubernetes. Další věc, co děláme, je agregace prefixů. Tamhle kolega Igor se tím velmi zabývá. No a strojům přívětivé komunikační rozhraní, protože v originální autoři na začátku tohoto tisíciletí zvolili pouze cly pro člověka a nějak nepočítali s tím, že z toho bude potřeba vysypávat miliony informací do nějakého webového rozhraní třeba. Takže k tomu ještě dojde. Jaký jsou vlastně novinky? Teďka budeme vydávat verzi 2.14. Už je venku, už to Fila tweetnul. Super. Takže právě teď jsme vydali verzi BIRD 2.14. Ještě před tímhle s tím tolkem tady nebyla k dispozici. Je tam velmi výrazné vylepšení technologie MPLS. Změnili jsme nějaký filtrovací možnosti. Kdo z vás už BIRD používá, tak vám doporučuji přestat používat funkce, které vracejí víc typů, protože to je prasárna a my jsme to zakázali. Přibyla tam právě experimentální agregace víc směrníků do sebe. Tady Ondra velmi výrazně stabilizoval BMP, což je vlastně monitorovací protokol pro BGP. Přidali jsme manipulaci s neznámými BGP atributy, což je vlastně oprava jednoho problému, který není náš, ale zabíjelo to spoustu síťových prvků na internetu, protože někdo někomu poslal neznámý BGP atributy, ty prošly skrz celý internet, na druhé straně to zhodilo spojení. To nechcete. Takže my v BIRDu to teďka umíme mazat a nemusíme tím pádem posílat tyhle atributy dál. Přibyl ten round trip time v Babelu, to znamená, dá se Babel líp použít na wildcardové VPNky. A dají se přidávat vlastní volby do router advertisementů, což se dá využít na snažší provozování IPv6 only sítí. Podrobnější plány jsou v Gitu. Na ten link je veřejně dispozitiv ve složce DOTS, vedle dokumentace je tam roadmap. A samozřejmě provozujeme takové věci jako BIRD support, to znamená, když do BIRDa něco chcete přidat, tak my vám to můžeme naprogramovat samozřejmě jako za něco, nebo vám to můžeme nastavit, když tomu nerozumíte, nebo je to pro vás těžký. Tak a tím končím a přetáhla jsem jenom o 10 minut? Ne, jenom o 3, nebo kolik, to je dobrý. Dotazy? Tak díky za přednášku, Mario. Díky Ondrovi, díky, že jste poslouchali.